tak ten grant jsme nedostali. Přece nebudem dělat nějakou naprblou komerci. A ti tenhle hrne, ten je prostě nejlepší. Japonci, si nás spletli s divadlem Stejbla Hurvínka. Tady točíte jaký sci-fi, jo? Jo. To jsou ti herci Nejvíckého divadla. Všichni chceme, ale nás se zabít! Ty? No. Situace je taková, že potenciálně jsou nositeli viru úplně všichni. Zkáza Davidského divadla. Nový seriál od 4. března na Jedničce. Jednám o hostovačce. Zuchtalou. Můj způsob práce vám možná bude připadat trochu netradiční, ale chci vás ujistit, že nejsem blázen. Kdo tady behrá Vaška? Nemýšlej, Vašku. Ne, já to nenávidím! A vypadá mladší, ne? Asi jo. Mladší. Poslední dobou jsem toho moc nenamluvil. My víme. Nový komediální seriál Zkáza Davidského divadla od 4. března na Jedničce.